Zajímavý prezident. Takže to nahoře a tady to. Takže ta první část na nás nějak asi moc ani nezajímala, hlavně tohle. Tam je ten... Tam je prostě ta alej a pak tady ty dvě otevřený místa. Za ním a budu zvedat to. Takže tamhle to přistupí. Jo, já jedu za ním. Teď nám vyjde do záběru. Ne, teď nám nevyjde. Ale on ještě za... Better refrain from telling me different. Now listen.